Ahojte krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude recenze na jeden bylinný přípravek, který je na detoxikaci organismu. Já jsem byla prostě na jaře taková strašně jako nafoukla, taková unavená a nějak se mi furt nedařilo, byť jsem třeba už jako i líp jedla, tak se mi to nedařilo tak jako stabilizovat, abych se necítila tak jako plná a nafoukla právě, protože to byl takový fakt blbý pocit, no všichni to známe si, myslím, že jednou za čas prostě máte takový jako plný, nafouklý břicho a působí to divně. A zvlášť, když jste teda jako hubení a teď máte jenom to bříško, to vypadá fakt jako blbě. No a tak mi kolegyňka právě doporučila tady tuhletu věc, tady tyhle tablety a jsou naprostá pecka. Je to teda tady tenhle ten Detox Elixir od Walmartu. Je to 14-denní kůra, je tam 42 tablet, beru se 3 denně a vlastně za těch 14 dní byste se měli jako to tělo pročistit a měli byste se cítit líp, plný jako energie a vlastně tak jako se spouknout. A opravdu jako nevěřila bych, že to bude takhle dobře fungovat. Už po prvních pár kapslích jsem teda cítila strašnou žízeň. Je teda doporučený u toho hodně pít, takže určitě se hodně prolejvejte, protože fakt to i tu žízeň jako způsobuje, takže vás to stejně donutí jako se napít, protože furt musíte něco upít, máte takový jako sucho v krku, takže stejně si to pohlídáte a budete pít. Já jsem to brala, myslím, že vždycky po snídani, nebo po jídle vždycky. Nevím, jestli píšu, jestli to je jako po jídle. Je to taková vlastně rychlá kůra, když se chcete fakt pročistit a nemusíte brát všechno tak jako zvlášť. Tady v tom jsou právě ty bylinky, které vám na to mají pomoc a jsou tam v silném tom složení, takže vás to jako pořádně nakopne. Hodně to jako nastartuje i trávení, pozor, ale to je právě že dobře, že se tak jako i pročistíte. A složením tam teda je tam heřmánek římský, ostropestřed mariánský, pampeliška lékařská, pír plazivý, kopřiva dvou doma, bříza bělokora, nějaká juka, chlorela, zelený ječmen a to je všechno. Takže úplně paráda. Pampeliška tady, pampeliška, juka a chlorela, to je k detoxikaci, ostropestřed chlorela, zase zdravý jater a pak tady je pír, kopřiva a listy břízy, ty jsou zase na funkci ledvin, heřmánek, ostropestřec, bříza, chlorela jsou na dobrý zažívání a jako může to být i na tu pleť. No a je to vlastně pak na celkovou očistu těla takový ten jarní detox, jak se říká. A já si myslím, že to použiju třeba ještě tenhle rok jednou, protože je to naprostá bomba. Fakt jsem se potom cítila tak jako plná energie, nebyla jsem nafoukla, přijde mi, že, jako, že jsem i teda jako něco schodila, že jsem byla možná i zavodněná právě, protože jsem si schválně tak jako pro zajímavost změřila míry, teda před tu detoxikací a pak po. Jedla jsem úplně normálně, jedla jsem jako, že snažila jsem se jíst i trošku jako líp, nějak nesmažený a tak já teďka jako se snažím jíst třeba i pravidelně, takže jsem si dala snídaní sváčů, oběd, sváčů, večeři. Tu ranní sváčů spíš jako většinou ne, vždycky jsem měla snídaní, oběd, sváčů, večeři. Snažila jsem se jako jíst trošku menší porce, protože jsem se předtím právě strašně jako nadspávala a nebylo mi z toho dobře, že jsem se přejídala. Že ty porce byly fakt jako velký a snažila jsem se to do sebe nadspat. A necítila jsem se potom dobře, takže jsem si trošku ubrala porce, neměla jsem hlad, neměla jsem tolik takový jako chutě na sladký, nebo na cokoliv, na bramburky, já na to sladký zase tolik vlastně nejsem, takže spíš jako neměla jsem chutě na nějaké jako ty nesmysly, jako jsou bramburky a tak, takže jsem to měla taky jako vyváženější, plus teda ještě vlastně tady ten detox. A teď vám přečtu tedy ty moje míry. 14.5. jsem měla v pase 65, přes pupík 73, přes zadek 94 a měla jsem 48,7 kg. A 1.6., což bylo po detoxu, jsem měla v pase 62, pupík 67, zadek 92,
a kila 47,2. Takže jsem se tak jako hezky sfoukla, nebyla jsem už tak nafoukla, fakt jako jako super. Jako cítím se teďka mnohem líp, už, byť už je jako měsíc po tom detoxu, tak se cítím pořád jako dobře. Už než jsem tak nafoukla, fakt jsem se dobře pročistila a myslím, že možná třeba na ten podzim si to zkusím dát znova, abych se pročistila ještě teda jednou, protože to je fakt jako bezvadný a mám z toho radost, že něco konečně pomohlo na to. Takže pokud se chcete pročistit, tak tohle to určitě doporučuji, je to parádní věc. Jsou v tom jenom bylinky, takže je to takový jako narychlý pročištění, pokud nechcete jako mít nějakou extra dlouhou kůru, můžete u toho dělat cokoliv, můžete u toho ještě sportovat, to já teda jako jsem líná a na to teda já jsem do toho pohybu jako moc nevěnovala, kromě běhání za kočkou, jinak teda nic. A přesto mě to takhle jakoby sfouklo. Když tak mi napište do komentářů, jestli s tím máte zkušenosti, jestli to na vás taky tak funguje, nakolik mi to právě funguje přesně takhle a právě mi to doporučil, takže moc děkuju a jsem ráda, že jsem tohle teda mohla nějak objevit. Ty kapsle jsou teda taky jako fakt velikánský, blbě se to trošku poliká, ale zvyknete si, jde to. Takže tohle bylo taky krátký video o takový rychlý detoxikaci a napište mi tak do komentářů, co děláte pro detoxikaci vy, jestli máte třeba ještě nějaký lepší produkt na tohle. Já myslím, že ten je pro mě takový jako vyhovující, ale klidně se jako porozvinu ještě po něčem dalším, jestli něco funguje ještě líp, což teda nevím, jako co může fungovat ještě líp, to bych asi jako nedělala nic jiného, než se dělala na záchodě kvůli tomu. Tady to je takový jako optimální, že to není až tak drastický, jenom se vlastně pročistíte, hodně pijete u toho vodu, takže se i dobře to tělo hydratuje, pročistí, takže myslím, že to je všechno to, co člověk jako potřebuje. Tohle teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že tohle to třeba vyzkoušíte, pokud máte stejný problémy, jako jsem měla já předtím, s tím plností, nafouklostí, těžkostí, únavou, tak tohle to doporučuji. Takže mějte se krásně a já se s vámi těším zase u dalšího videa. Ahoj!